Ahoj spokojená smečko! Jestli letos vyrážíte na dovolenou i se svým chlupáčem, tak nastražte uši, protože v dnešním videu vám řekneme 7 zásad pro fajnovou dovolenou se psem. Zásada číslo 1 je myslete na zdraví, což znamená, že před cestou, před dovolenou, zkontrolujte očkování a odčervení u svého pejska a taky se zamyslete nad tím, jaký je jeho zdravotní stav. Třeba starší pejsci, nebo pejsci s nějakým onemocněním, anebo pejsci s krátkým čumáčkem by před cestou měli jít k veterináři vždycky. Důležitá věc je ošetřit před cestou pejska proti vnějším parazitům. Jde o to, že v zahraničí můžou řádit i jiné potvůrky, než jsou blechy a klíšťata, a taky můžou přinášet nebezpečné a mnohdy málo známé choroby. My za naši smečku doporučujeme pipety Advantix. A jaké jsou výhody právě pipet Advantix? Jedna aplikace chrání pejska až na 4 týdny a Advantix má repelentní a takzvaný akaricidní účinek. To znamená, že odpudí a zahubí parazita dříve, než se stačí zakousnout a přinést nebezpečné nemoci. Advantix kombinuje hned dvě účinné látky a chrání před širokou škálou vnějších parazitů, jako jsou klíšťata, blechy, komáři, bodavé mouchy nebo všenky. Je voděodolný a vhodný pro štěňata od 7 týdnů věku a od váhy aspoň 1,5 kg. A může to aplikovat i pro březí a kojící feny. Na dovolenou si vemte také psí lékárničku. A jestli přesně nevíte, co do ní patří, tak zapátrejte v našem archivu Tlapka.tv a najděte si díl o psí lékárničce a také si tam zopakujte v jednom videu první pomoc pro pejsky. Druhá zásada je zajistit, aby se vám pejsek nestratil a nezaběhl na dovolené. Zvlášť, když třeba máte v plánu nějaké treky a nebo výlety po horách. Doporučujeme GPS-ku pro psy Traktiv, kterou jsme detailně recenzovali v jednom z minulých videí. Funguje spolehlivě a je super hlavně pro psy lovce a pro psy zdrhače. Úplně každý pejsek by pak měl mít na obojku nebo na postroji jmenovku s číslem na vás. Je to maličkost, která už spoustu pejsků přivedla zpátky domů. Třetí zásada je, že když berete na dovolenou i psa, tak musíte dobře naplánovat zásobení vodou a jídlem pro pejska. Pokud jdete autem, tak je to jednodušší, protože do auta snadno dáte tolik granulí, kolik potřebujete na celou dovču. Ale musíte vybrat správně barel anebo zásobník, do kterého granule dáte, aby zůstaly suché, aby byly v temnu a aby je nenapadly plísně a různí parazité. Pokud vyrážíte na dovolenou s báglem a pěšky, tak musíte zvolit menší zásobník na krmivo. Ideální je třeba tenhle od Milesonu, který je textilní, ale skvěle chrání granule. Nebo, jestli máte doma menšího jedlíka, tak je to super i do auta pro menší plemena. Věříme, že spousta z vás si zvolí akční dovolenou v přírodě, někde v lese nebo na horách. A v takovém případě musíte plánovat zásobení jídlem i třeba s mapou a podívat se, kde jsou větší města, kde pak pejskovi dokoupíte zásoby, abyste nebyli odkázáni na granule třeba ze supermarketu nebo z benzínek. To znamená, že mapu sebou a plánovat předem. U mapy také naplánujte, kde budete případně nabírat vodu pro pejska a nebo klidně i pro sebe. Teďka všichni bojujeme se suchem, to znamená, že je opravdu nutné dbát na tu přípravu. Některé studánky a prameny už nemusí být úplně aktivní, pozor na to. Takže vždycky dostatek vody, naplánovat si zdroje vody, klidně i ten výlet a dovolenou u jezer, u řek a nebo u měst, kde si ji můžete dočepovat. A bude se vám hodit tahle praktická láhev na vodu, která má i misku, praktickou karabinu, abyste si ji mohli dát třeba na vatoh. Děplý, ne? Zásada číslo 4 je nezapomeňte na efektivní chlazení pejska, když vyrážíte na dovolenou v létě. Je důležité jednak chladit pejska od spodu přes packy a bříško a ne šokem a také se vám budou hodit jak už chladící dečky, ideální do auta, a nebo chladící postroje, jako třeba tento od Hurty, který efektivně dobře funguje, a více zajímavých typů na chladící podložky, postroje a spoustu dalších typů máte ve videu Léto v chládku, které najdete v našem archivu. A naopak, pro případ deště zabalte nejen sobě, ale také svému chlupáčovi kvalitní pláštěnku. Pátá zásada při plánování dovolené i se psem je, že musíte zajistit komfort i pro své chlupáče.
Všechno to začíná už výběrem správného postroje nebo obojku, musí být komfortní, ideálně také reflexní, aby byl váš pejsek vidět i za šera. Další důležitá věc je, že každý pejsek si po dobrodružném dni rád odpočine v kvalitním pelíšku a můžete sebou vzít i takovouhle dečku, třeba do auta nebo do báglu, na které se vaše psisko krásně pohoví a odpočine si a bude ready na další dobrodružný den v přírodě. Jestli si se svým chlupáčem chystáte kempovat ve stanu, tak vám doporučujeme postavit si stan někde mimo hlavní dění, někam na konec kempu, protože někteří psi mají tendenci stan i s vámi hlídat a celou noc by proštěkali, když budete v centru dění a kolem stanu budou procházet lidé. Šestá zásada pro dovolenou se psem se bude líbit hlavně našim chlupáčům. Nezapomeňte jim zajistit zábavu. Jasně, procházky, zkoumání okolí, ale třeba do kempu nebo i do vlaku se bude hodit hračka nebo žvíkací kost. My ze všech těch hraček, které u nás máme, vybíráme Liker. Je to takyž lehká hračka, míček, dobře se s ním háže, dobře vidět a plave na vodě a proto ho většina našeho psího spokojeného týmu má hrozně ráda. Hodit se může taky žvíkací kost na dlouhé chvíle, nebo si se psem zahrajete hlavolam nebo hersenwerk, o kterém jsme už taky natáčeli. A sedmá zásada, myslete taky na sebe. A proto pro vás máme vychytávky, které možná neznáte, ale na cestách, zvlášť na těch dobrodružných, vám přijdou vhod. Jako první je to ultralehké sedátko na zem, díky kterému máte vždycky suché místo, kde si odpočinout. A zrovna dneska je to třeba docela fajn vychytávka. A pokračujeme dál. Jestli jsme řešili sucho a pejska, to znamená dostatečně se zásobit vodou, tak je tady další vychytávka a to je vodní filtr. Díky téhle malé věci můžete pít třeba z řeky nebo z potoka, protože přefiltruje všechny nebezpečné částice a bakterie z vody a vy máte zdroj pitné vody zajištěný. Hodí se také skladné, plastové láhve na vodu, které dáte do batohu a kdykoliv je potřeba doplnit vodu, tak je vytáhnete a naplníte. A jedna speciální vychytávka právě do tohohle počasí jsou nepromokavé ponožky. A proč si vzít nepromokavé ponožky na dovču? Nikdy nevíte, jaké bude počasí a nenechte si zkazit celou dovolenou deštěm, když můžete mít nohy v suchu. Co, už jste připraveni na dovolenou? My věříme, že ano. A tak nám nezapomeňte do komentáře napsat, kam se chystáte a z té loňské dovči nám pošlete fotku, moc se těšíme. Dobrá příprava je záruka fajnové dovolené. Tlapku na to!